Dobrý den, je začátek roku 2019 a já vás dnes vítám rovnou se skvělou nabídkou velmi šikovného a hlavně praktického bytu na okraji Dubiny a s dobře vyřešeným vlastním parkováním. Dům byl postaven před 18 lety a nabízí svým obyvatelům velmi seriózní zázemí. Přivítá vás zde velkorysá hala s prostorným výtahem. Najdete zde pouze 12 bytů a čisté decentní prostředí, včetně bezpečné kolárny a zděných sklepů. Vstup do domu i do bytu je bezbariérový a je tedy velmi vhodný i pro starší generaci nebo maminky s kočárkem. Tento byt je dobrá volba i jako skvělá investice. Jeho jednoduchý půdorys nabízí ke každému pokoji vlastní balkón s poměrně pěkným výhledem do okolí. Vybavení bytu je naprosto standardní. Jsou zde plastová okna včetně žaluzí. Na podlaze najdete linoleum, dlažbu i plovoucí podlahu a kuchyňská linka je doplněna elektrickým sporákem. Rovněž zděná koupelna je v decentním stylu, ovšem s dostatkem místa na pračku a nechybí zde ani topný žebříček, ani samostatná toaleta. Prostorná chodba nabízí navíc dostatek místa pro počítačový koutek nebo vybudování šatny, či dokonce vlastní komory. Za pozornost stojí i místo, kde se dům nachází. Je kousek od točny trolejbusu a zastávka je rovnou u domu. Pokud máte rádi klid a procházky, cesta do lesa netrvá déle jak 5 minut, a na vyhlášenou farmu Apolénka a cvičák pro pejsky dojdete procházkou zhruba tak za 10 minut. Na druhou stranu, do středu sídliště, do supermarketu a ostatních krámků je to rovněž tak 5-6 minut volnou chůzí. Prostě všude je blízko. A kousek od domu je i základní a mateřská škola. Pokud chcete rok 2019 zahájit dobrou investicí, přijďte na prohlídku. Byt je vhodný k pohodlnému bydlení pro každou generaci i k výhodnému pronájmu. Fond oprav je nízký a náklady na bydlení minimální. To vše díky poctivé cihlové výstavbě a umístění bytu ve středu domu. A díky družstevnímu bydlení ušetříte navíc desítky tisíc na dani z nabití.